Vítame vás pri našom ďalšom podcaste. Zdraví vás Vilko a spolu so mnou je tu aj Práža, ahoj. Ahoj, ahoj. No a dnes pôjdeme primárne o Wernerovi, Chelsea a zavrtáme trošku aj do Lipska. Takže Timo Werner prestupuje do Chelsea, tá za neho vyplatila klauzulu v hodnote 53 miliónov eur, no a zmluvu podpísal do roku 2025. Takže inak čo sa týka Wernera, tak ten prežil vynikajúcu sezónu 19-20. V 43 zápasoch strelil 32 gólov a pridal 13 asistencií a celkovo za Lipsko odohral 157 zápasov, strelil 93 gólov a k tomu pridal aj 40 asistencií, takže my sme reálne na úrovni jeden zápas, jeden kanadský bod, samozrejme v úvodzovkách. Takže Práža, čo hovoríš na to, že Chelsea podpísala Wernera? Úprimne pre mňa je to trošku také prekvapenie, pretože ak by si mi pred mesiacom povedal, že Werner ide do Chelsea, nejako by som tomu ani neveril. Ja som myslel, že pôjde skôr niekde inde. Ako to vnímaš ty? A kam si myslel, že pôjde? Ja neviem, ja som proste Chelsea som nejako nerátal. Ja som si myslel, že budú mať toho Abrahama ako jednotku a že keď niekoho privedú, tak možno nejaký iba cover, že Michi s Giroudom odídu a že tam príde nejaký cover za toho Abrahama, ale že Abraham bude taký útočník číslo 1. Fakt ma to prekvapilo, že prišiel Werner. Každopádne super nákup, ako čo si vidíme hovorný. Werner za 53 miliónov, to je proste good deal. Hele, to 100%, ale ja mám taký pocit, že už sme to taky jako, že řešili v nejakých podcastech, že by Werner tam mohl jít, že ani jeden z nás s tím úplně tak 100% jako nesouhlasil, protože sme říkali, že za nás, za oba, mám taký pocit, že by byla lepší volba Cavani, protože by tam byl prostě mladý Michi, s tím, že Cavani by tam byl na rok, dva. A potom, teda sorry, ne Michi, ale tam je Abraham. Jo. A dávalo by mi to asi větší smysl. Tohle je takový vlastně odsunutí Abrahama na druhou kolej. Což vlastně asi nejsem úplně proti, protože Werner má podle mě mnohem větší potenciál jak Abraham. Určitě. Na druhou stranu, hele, asi to dává smysl. Pokud prostě, řeknu to takhle úplně prostě, že tím stylem, že pokud Chelsea chce útočit do budoucna na vítězství v Lize mistrů, tak dává smysl, že tam chce Wernera na úkor toho Abrahama. Prostě Abraham z mýho pohledu teďka bude dvojka. Víš, že bude... Myslím, že dvojka, ale nečudoval by som sa, ak by začali vlastne novú sezónu aj s Wernerom a Abrahamom naraz v jednej zostave. Hele, k tomu se jakoby určitě dostaneme, ale je to za mě taky varianta, že to, že přichází Werner, my už jsme se o tom několikrát bavili, protože Werner není klasický útočník, takže to, že přichází Werner, nemusí nutně znamenat, že Abraham bude jakože jasný náhradník, to určitě ne, protože my se můžeme bavit i o tom, že OK, Werner přichází určitě do útoku, ale jedna z variant je i ta, že Werner může hrát zleva a jakože to tam, to není tak, že by tam jako mohl zahrát, ale to je tak, že to je, že ani ve finále nevíme, jestli pro něj je lepší levý křídlo nebo útočník zatím. A v systému jakože 4-3-3 si ho hodně dovedu představit na levém křídle. Jasné. Takže a v případě, že ak sa Abrahamovi nebude dariť, čo sa mu v druhé polovici sezóny už darilo menej, tak stále tam toho Wernera môžeš poslať. Přesně tak. Taký prostě, nesem povedať, že Werner je náhrada, ale je to taký skvelá alternatíva jednak do útoku. Ak to nepôjde Abrahamovi a ak by to Abrahamovi šlo, tak proste dáš Wernera na to ľavé krídlo a tým pádom ešte máš aj vynikajúceho Wernera na krídle spolu s Abrahamom a máš takú ofenzívu, že ty kokso. Práve, ja si myslím, že tenhle tak je hrozne chytrej ze strany Chelsea, pretože ja som říkal, že Chelsea buď potrebuje dvě křídla a nebo, hele, ja mám taký pocit, že sme sa o tom bavili v podcastu o Chelsea, ktorý je pár možná měsíců starej, ešte to bolo s MM, že jak sme to nahrávali. Tak já mám taky pocit, že i Wernera jsme tam jako řešili a že jedna z těch variant byla, že by mohl právě hrát zleva. A mě to smysl jako, že určitě dává, naprostý smysl, je to top útočník a zároveň ti může zahrát i z té levý strany. V tom případě už Chelsea za mě nepotřebuje druhý křídlo, protože teda pokud Ziyech je braný doprostřed, na křídlo a ne doprostřed hřiště. Já jsem říkal, že Chelsea potřebuje nutně dvě křídla, čímž jedno v mých očích získala v Ziyechovi, a druhý ve Wernerovi, s tím, že Werner nemusí být, ale jakože Werner nebude klasický křídlo, že bude něco mezi útočníkem a křídlem a že tam bude rotovat prostě, no. Čo týka toho křídelníka, myslím, že jsme se tam bavili o Zahovi, že vlastně může být braný jako aj na křídlo a aj na hrod útoku. Yes. Asi o něm jsme tam tak rozprávali, že zabili by vlastně jedným hráčem
dvě pozice. A oni vlastně udělali to stejné, jenom místo Zahy vzali Wernera, což dává smysl, že Werner je mnohem lepší fotbalista a za mě Zaha by nebyl levnější než Werner za tuhle cenu. Určitě by nebyl levnější, a keď si pozrieš na tu sezonu, jakou má teraz Zaha, tak bol by to velký risk a navyše on má, myslím, už 27 alebo 28 rokov, sa tu už ani nezná. Jo, právě. Jakože Werner Zaha, to je neporovnatelný, jakože Werner je úplně jinde, Zaha mnohem slabší, jediná výhoda, co je, tak je Angličan. Jo. Inak, čo sa týka toho Wernera, tak bavili sme sa, že tam sa riešili akože všelijaké kluby, proste cez Bayern a Liverpool a... Ale kto podľa teba najviac strátil tým, že Werner ide do Chelsea? Takhle. Do Bayernu nechtěl, to vyhlásil sám Werner, že nechce jít v rámci Německa. Nebo takhle, on vyhlásil, že v ideálním případě nechce jít v rámci Německa. Neřekl, že tam určitě nepůjde, řekl, že v ideálním případě nechce jít v rámci Německa. Čímž vlastně vyřadil Bayern, což já jsem i rád. A co se týče Liverpoolu, ten se vyřadil sám, ten řekl, že na něj nemá peníze skrz karanténu. OK. Prostě je to tak, jak to je. Za mě to je blbost. Liverpool by na něj ty finance měl. Úplně, ale úplně v pohodě. Keď si vezmeš, Liverpool minulý rok nekoupil jedného hráča. Právě, za mě oni Liverpool... Oni prostě koupili Van der Berga a ještě někoho. Prostě jenom mladíkou do budoucnosti. Takže úplně v pohodě by na něj měli. V tom není jakože vůbec žádný problém. Ale za mě možná si tím nebyli úplně jistý. Za mě je to velká škoda pro Liverpool. Já si myslím, že Liverpool na tom může tratit nejvíc. Protože my, jak jsme se bavili, Firmino, Mané, Salah, všichni jsou prostě stejně starý. A za mě by dávalo smysl, kdyby jeden z nich odešel a nahradil ho právě Werner. Takže asi já Liverpool. Já jsem ještě teoreticky rozmýšlel aj nad Barsou. Všetci víme, jak to tam chodí s Griezmannem a tak. Ale že na druhou stranu vieme, že Barcelona proste nemá krídelníka a Suárez bude končiť. Čiže tam mohol byť práve s Wernerom taký ten krok, že OK, dáme ťa na krídlo na rok, Suárez skončí a budeš na hrote. Teoreticky asi jo. Šlo by to, určite by to šlo. Nebyl bych proti, určite bych nebyl bych proti 100%. Bolo by to taká varianta, že OK, povedzme si úprimne, Werner na ľavom kríde v porovnaní s Griezmannom, to sa asi nedá ani porovnať. No jasne, to je úplne niečo iného. Jo, úplne niečo iné a proste Griezmannovi... My sme celý čas vlastne rozprávali, že Griezmann má hrať v útoku, za čom si aj stále stojíme, ale každopádne on po karanténe nastúpil na hradu útoku opäť. Vlastne už tam hral, keď sa Suárez zranil. A on tam stále nehraje dobre. To je neskutočné, že proste reálne Bright White je momentálne platnejší pre Barcelonu ako Griezmann. A to už je podľa mňa riadny prúser. Hele jo, ale tohle je za mňa otázka sebevedomí. On si proste Griezmann si nevěří, protože mu v té Barceloně nevěřili a dávali ho na levý křídlo. Plus to není jenom, že ho dávali na levý křídlo, on dostával extrémně defenzivní úkoly. Ale brutálne defenzivní. Barcelona, no práve, Barcelona bránila v rozestavení 4-4-2 a Griezmann byl levej záložník, De Jong pravej. S tím, že Messi se Suárezem zůstávali v útoku, takže to není jenom o tom, že byl na levém křídle, ale to je i o těch úkolech, který speciálně on na tom levém křídle jako dostával, což vlastně musel, protože je na pravém křídle Messi. Takže je to přirozený, že to levý křídlo vždycky bude defenzivnější. Jo, to je jasné. Ale u toho Wernera je to úplně jiná situace. Werner, Griezmann, to se, za mě já upřímně nevím, jestli je Werner lepší na levém křídle nebo v útoku. Nevím, jakože reálně. Ťažko povedať, lebo keď papírovo niekedy nastúpil v tom Lipsku na ľavom krídle, tak aj tak proste si ho videl na hrote, keď nastúpil na hrote, aj tak si chodil na to ľavé krídlo, lebo jemu sa tam lepšie zbieha z tej ľavej strany do toho stredu, čiže on keď papírovo nastúpil v útoku, tak on aj tak bol na tom ľavom krídle, respektíve naopak. Je to takový, mne to pripomína takový ronaldovský prístup. V minulosti víc, teď už Ronaldo se hodně drží uprostřed, ale v minulosti to tak hodně bylo, že Ronaldo byl teda ještě jako, on byl klasický křídlo na začátku, to úplně, ale potom postupně, jak se dostal do Reálu, tak ten začátek Reálu prvních 3-4 roky, tak ty první dva roky byl fakt křídlo, ale pak už se začal přesouvat a byl takový něco mezi křídlem a něco mezi útočníkem. A v tom je mi Werner nejvíc podobný takhle Ronaldovi. Když Ronaldo vlastně přestal s těma přešlapovačkama, kličkama a různýma jako technickýma věcma, které jsou nádherný na oko, ale ve finále ti jako nic nepřinesou, a začal se soustředit na to, aby dával góly a byl prospěšný pro tým,
tak v tom případě mě nejvíc připomíná Wernera. Samozřejmě s tím úhlem pohledu, že Ronaldo byl absolutně jinde, ten byl ještě dvojnásobně lepší jak Werner, ale typologicky si byli hodně podobný. Jo, Werner taký typický útočník, taký ten moderný prostě, ako generácia už tých, aj napríklad tých Rashfordov, že proste hráč, ktorého môžeš nasadiť na ktorúkoľvek pozíciu v útoku a zahrať tam minimálne obstojne na každej pozícii. Mm-hmm. Jo. A to je i budúcnosť podľa mňa tohle. Jo, určite to je budúcnosť. Inak rozprával si o tých číslach, že ja už som ich raz spomenul, ale že proste Ronaldo bol inde, každopádne Wernerove čísla v tejto sezóne 32 gólov v 43 zápasoch, to je strašné hovedo. Jakože kámo, je to fantastický. Je to fantastický v porovnání s jakýmkoliv smrtelníkem, jenomže Ronaldo těch gólů dával 50. Jo, jasné. Víš, takže právě proto říkám, že Ronaldo byl prostě... 24 už má zlatou loptu. No právě, takže to jako s Ronaldem to nemůžeme srovnávat, to je úplně něco jiného, ale v porovnání s jakýmkoliv smrtelníkem, kromě Ronalda a Messiho, tak má Werner naprosto brutální čísla, jakože fantastický. No, keď dokážeš konkurovať reálne Lewandowskému, tak to už je za mňa, nie že úplne konkurovať, ale akože si niekde za ním, tak za mňa to už je veľká podsta. Jo, souhlasím, určite. Inak čo sa týka ešte tých prestupov, tak všetci vieme, že do Chelsea prestúpil už Ziyech z Ajaxu za 40 miliónov, teraz Werner za 53, proste OK, sa to nám ešte beží, ale viem, aká je situácia, každopádne niektoré kluby sa ešte absolútne nerozhýbali a Chelsea už má nákupy za 100 miliónov. Obidva nákupy môžeme hodnotiť akože brutálne pozitívne, presne na tie posty, kde to Chelsea potrebovala. Čiže Chelsea sa toho nebojí. Skvelý prístup a podľa mňa buduje veľmi zaujímavý káder. Samozrejme, muchy tam ešte majú, o tom ešte pôjdeme proste na tých jednotlivých postoch, ale ten káder vyzerá za mňa už veľmi zaujímavo. Vypadá hodně, hodně zajímavě. Tyhle dva posty byly extrémně klíčový a posílili na postech, kde to nejvíc ze všeho potřebovali. Ale za mě to dává absolutní smysl, protože oni zaspali poslední roky. Oni takhle. Je podstatný říct, že jeden rok nemohli vůbec nakupovat, plus odešel k tomu Hazard. Jo, to je dost důležitý říct, že prostě odešel jejich nejlepší hráč a oni měli zákaz přestupu. Takže ty peníze, které by investovali předtím, tak je možná to jsou ty peníze, které teďka investovali za minulou sezónu. A furt ještě neinvestovali peníze, které možná investují tohle léto. A možná taky ne kvůli karanténě, víš co? Jo. Ale těchto 90 mega jsou za mě z mýho pohledu peníze, které se měly investovat tu sezónu, kdy odešel Hazard, ale nešlo to, protože byl zákaz přestupu. A takže myslíš si, že ještě Chelsea má nějaký budget a může nakupovat dalej? Hele. Chelsea nikdy nezvykla nakupovať až tak veľa. Ono sa to stále rieši, že proste Chelsea míňa prachy, ale proste Chelsea najdražší nákup bol dlho na nich na úrovni 38 miliónov proste. Tak u Chelsea to je tak, že oni začali a prvních pár let nakupovali hrozně hodně. V posledních letech Chelsea má snad nejlepší net spend po Tottenhamu. No určite. Schválne si ho aj vyhľadám. Jo, to ani nemusíš, tím som si ako dosť istý. Tam jako to nikdo, tam teoreticky Liverpool možná by se někam mohl blížit, ale podle mě ani oni nebudou tam. Myslím si, že Chelsea bude ještě v tom mnohem lepší. Pokud se budeme dívat na nějaký pětiletý úsek. A oni to robili tím stylem, že hrát za hráča. No ne úplně, ale dalo by se skoro by se dalo říct. Pozerám ten net spend. Takže tak. Takže tak, no. Máš, našiel to? Tento rok 93, ešte nikto. Minulý rok nakúpili 45, lebo prišiel iba Kovačič. Predali za 142. Koho predali, kromě Hazarda? Ola Aina za 10, Tomáš Kala za 9, David Luiz za 9. Ok. A potom tí hráči proste... Vieš, proste široký kádr Chelsea, oni tam tie prestupy nahrnú. Každopádne 140 mega. Minulý rok nakúpili, vlastne predtým rok sezóna 18-19, nakúpili za 200 mega, predali za 80, čiže OK, tam bolo tých 120 miliónov. Predtým rok opäť veľké nákupy, ale opäť veľké predaje. 260 miliónov na nákupoch, to je akože ranec peňazí, proste Morata za 66, Bagayoko za 40, kámo, Drinkwater za 38 mega. Pamatujú. To je akože hrozný úlet. Rudiger, Zapa Costa. Fakt dokopy 260 mega, ale predali za 200. To je 60 mega na top klub, ktorý útočí na titul.
OK, teraz nie, ale vtedy utočil na titul, lebo to bolo, myslím, sezóna po titule, ak sa nemýlim, keď prišiel Morata s Kontem. Nebyla to sezóna po titulu, byla to sezóna, kdy vyhráli titul. Vyhráli titul? Pak úplne propadli a pak prišla jo, ta sezóna. Jo, jo. Čiže pretitulová sezóna proste 260 miliónov, ale za 200 predali a proste tie predaje Diego Costa, Matic za 44, Ake za 23, Cuadrado za 20 a opäť s tými všelijakými odchodmi proste 200 miliónov, to je neskutočné. To je oni ono. Každý rok predajú za také veľké prachy, človek až neverí. Umí skvěle prodávať tie hráče a zároveň tie hráče, ale ktorí oni prodávajú, tak sú fakt kvalitní. Prostě Matic odcházel jako výborný fotbalista. To, že odešel fyzicky, je druhá věc. Že on prostě ztratil neskutečně rychlým způsobem fyzičku. A Ake, na tom podle mě Bournemouth vydělá. On odešel sice za 20 mega, ale ten týpek podle mě bude stát víc. Jako, když bude teďka přestupovat, ten bude ale stát 40. Ale každopádně vtedy za 20 mega, víš, jakože... Jo, bylo to dost, určitě to bylo dost. Dost ale zase Ake mladý kluk, že jo, kolik mu tehdy bylo? 21, 22? Sezóna 17-18, teraz má 25, no nějak tak, 21-22 no. A šel za 20 mega. Právě, víš, ale zase to, mně to nepřijde, jakože je to takový hráč s potenciálem, který se může a nemusí chytit. Ale pro Bormu to bylo tak, že je to velký hráč, ale je tam velký potenciál, že jednak bude hrát pár let základu a potom ho střelíme za dvojnásobek. Což se jo. Pravděpodobně i stane. Jo, ale byť v jinom týme, tak by nešel za 22, ale šel by za 5. No, kdyby byl... v United nebo v City, tak je ono. Jo. A potom ešte tu mám rok predtým, proste predaj za 108, nákup za 130. Opäť 30 miliónový, proste iba 30 miliónová investícia a proste Oscar za 60 mega. No jasný, tam bol i Ramirez, nešiel za raketu. To sú neskutočné predaje Chelsea, čiže uvidíme. No ja som sám vedavý, že koľko investujú, pretože môžeme nejako aj načrtnúť do toho, že Chelsea okrem tých krídelníkov a útočníkov, ktorých nakúpila, stále potrebuje jedného stopera. To sme už, myslím, riešili v rozkecáno, tom poslednom. A potrebujú určite ešte ľavého beka. No a to sú nákupy za možno ešte nejakých ďalších 100 miliónov. Potenciálne určite ono. Je to dosť možný. 200 miliónov a čo sa týka predajov, tak neviem, či tam dokážu toľko nahrábať na tých predajoch. Počkej, já tady mám schválně rozkliknutý kádr. Hele, vem si, kdo odejde, jo. Vem si, že Pedro Willian končí smlouva. Jo. Takže sice je neprodaj, ale... Ušetříš na platoch. Ale brutálně. Michi ho prodaj. Barkley ho prodaj. Alonza prodaj. Christensen na prodej. Kolik ti to udělá? Christensen 20 mega. Alonso 20, to má 40. Barkley 15. I když je to Angličan, možná že jaký 20. Bačuaj 10. Seš na 70 mega. Do toho nějaký borci z akademie. Přesně tak. A ty se ve finále plus minus ty platy a dostaneš se někam na kilo. Plus minus. Při dobrým, při hodně, při takhle. Je to samozřejmě takovej ten snovej scénář pro Chelsea, jo, ale Chelsea prodává skvěle, takže já bych se nebál toho, že by reálně za těch 70-80 ty hráče toho širšího kádru dokázali prodat. Určitě. A stále se můžeme bavit o tom, že ještě prostě odjde Kepa, no ale se to zrieší a prostě koupí brankára lacnějšího a něco ještě ušetří na něm. To nekoupí kámo lacnějšího brankáře. Kepa, za kolik ti půjde Kepa? Za 40. No tak za určitě za tolik, za kolik přestoupil. Kepa ti půjde maximálně za 40 a golmana, který ho koupíš, to by právě ještě prodělali, protože kdyby šli třeba po Onanovi, tak kolik by stál Onana, kámo? Ten by stál plus minus stejně. Možná i víc, jako. To je dost nahypovaný, to je pravda, no. Právě, no, ten prostě by šel taky okolo těch 50, podle mě Onana. Víš, co je to Ajax, Ajax jako nepouští svoje hráče. Ajax prodává dobré, no. Víš, takže já osobně bych do prodeje jako Kepy teda jako nešel. Ale... Víš, pán, nebo takhle, já nejsem přesvědčený o Kepovi, ale je to spíš o tom, že už moc by bylo těch přestupů, kámo, ty nemůžeš vyměnit půlku základu. Víš, že přišel by ti Werner, Ziyech, levý back, stoper. To je hrozně moc hráčů, kterých vyměníš, to za mě není OK.
Moc mě. Na té čtvorici se asi zhodneme. Prosím? Na té čtvorici hráčů se asi zhodneme. Jo, to určitě. To jsou přestupy, které Chelsea jako potřebuje. Werner byl... Byl to vlastně druhý krok, ale pro mě ten nejdůležitější krok. Protože mají reálně gólovýho hráče, který je schopný dát 20 plus gólů v Premier League. Mm. A to je hrozně důležitý. Takže to nejdůležitější mají. A teďka očekávám určitě příchod stopera levýho beka, no. Neřešili jsme ještě koho, ale ty jména asi budou furt stejný. Myslím, že i my spolu se shodneme, že to je prostě Koulibaly, Chilwell. Čo sa týka mien, tak opäť som si tu nejaké vytiahol zaujímavé, ktoré sú za mňa dostupné. Samozrejme, nie so všetkými sa dá súhlasiť, ale okay. Mám tu pár mien. Ľavý bek, čo tak som si pozrel, tak samozrejme prvá varianta je ten Chilwell. Ten sa asi najviac spomína v súvislosti s Chelsea. Každopádne je to Angličan, je z Leicesteru. Leicester predávať nechce, Leicester bude hrať Ligu majstrov a bude stať proste hroznú raketu. Jasný, akože Chilwell bude stáť za mňa 60 mega, pokud přestoupí. Je to dosť možné. A každopádne, potom som ešte našiel pár zaujímavých mien. Vyskočil mi Dine z Evertonu. Fantastický obránce. Pořád ho hypujú a on je vynikající. Kolik mu je vôbec? 26, myslím. Ale ten je fakt výborný, ty vole. Jako Dine, jak hraje, to je fakt skvělej, no. A ten by nestál tolik, kámo. Na druhou stranu zase nikdy nepresadil sa vo veľkoklube. Ani v PSG, ani v Barce, vieš? Je to také... Takhle to řeknu, neprosadil se za mě v Paříži, to, že se neprosadil v Barceloně, bylo nemožný. Přes Albu se neprosadíš už jenom skrz to, že je to Španěl. Má tam velký jméno, takže za mě tohle není, já to neberu úplně jako měřítko, on se neprosadil v Paříži, ale takhle, neprosadil, ale za mě ty výkony, který předváděl prostě, tak teďka teda v Evertonu. Tak prostě, možná v tu dobu na to nebyl připravený, šel tam moc brzo. Jo. Ďalej tu mám, počkej, ještě Dine, koľko má rokov? 26, bude mať 27, ale stále na 4 roky, prečo nie? Záleží, kolik by stál, no. On taky zase jako nebude úplně levný, on taky bude stát podle mě takých 35-40. Podle Transfermarktu má hodnotu 28. A půjde za 40 třeba, si myslím. Myslíš, že až tolko? Tak je to Premier League, je to Everton, dokdy má smlouvu? Tak on tam je len druhý rok, takže myslím, že tam smlouva. 2023, čiže vlastně, no na 3 roky ještě. Já si myslím, že půjde 35-40, pokud bude přestupovat. Jo, přece jenom... do těch 40, taká ta... No. Za mě, jako víš, Everton nepotřebuje zase prodávat. Oni naopak se chtějí dostat vysoko, takže... Víš, i tam mají Ancelottiho teďka, takže oni nebudou chtít určitě rozprodávat ten kádr, když Ancelotti mu určitě platí nemalý peníze. No to je jasné. Čo týka ďalších mien, čo som ešte našiel na ľavého beka, tak zaujímavé by mohlo byť TS Porta, síce Porto nesledujeme, ale tak TS sa proste objavuje každé leto v súvislosti asi s každým. Ďalej tu mám meno Region, ktorý síce asi ostane v Sevii, ale každopádne tiež je na predaj a dal by sa uchmatnúť. Radšej by som šiel do toho Dineho, ale okej, vyskočil mi aj on. Kámo, upřímne mám taký pocit, že mu snad končí smlouva teďka. Myslíš, že mu končí smlouva? Ja myslím, že má smlouvu už jenom na rok. Ja to teďka hledám, ale myslím, že má jenom na jednu sezónu. Ale prečo by ho dali na hostovanie? No ne teďka, až tu příští sezónu, že mu končí. Má? No, ne, sorry, do 23. Tak nic. Má dlouhšie tu zmluvu? Jo, do 23 až. Tak nic. Tak on ji asi musel podepsat. Nebo takhle, na manažeru to ještě není aktualizovaný. Na manažeru má smlouvu jenom do 21. Víš, takže to ještě není aktualizovaný. OK. No a potom tu mám ještě jedno jméno, které, keď ti poviem asi na prvú šupu, tak budeš z toho možno trochu prekvapený. Ale, lebo ty sa nejaké tých špekuláciách a tak asi proste nesleduješ to a tak. Vôbec no. Ale... No, som vedavý na tvoju reakciu. David Alaba. Dávalo by to smysl. Jakože není to pro mě překvapení, protože otázka, jestli Alaba je vůbec levý back, nebo víš, jaký je Alaba hlavní post teďka, to nikdo vlastně neví. A v Bayernu by byl nahraditelný úplně v pohodě. Mají vlevo Davise, uprostřed obrany je Lucas Hernandez se Zilem.
Za mě pro Bayern nahraditelný. No a čo je tam dôležité je to, že Alaba stále nepredĺžil kontrakt. A jo, to jsme se bavili vlastně, no. A má zmluvu iba do 21. To může být rozhodující, prostě bude za dobrou cenu. Kolik on může stát? Může stát 35 mega? Bude stát prostě 30 mega, 35, ne? No tak s ročnou zmluvou a keď ještě vyjadri túžbu odísť, že povie čau tě chlapi prostě, nechcem tu hrať, vieš, že nebude ho tam asi Bayern držať na silu. Myslím si, že za nich odviedol dosť veľa práce, bolo by to možno aj také na škodu, by tam držali na silu, to ale by chcel skúsiť niečo iné. Ale zase tam do toho vstúpiť môže City, tam je to dosť podstatné povedať. To je pravda, do toho môže vstúpiť City, na druhou stranu, ty vole, ja byť Alabou, tak bych neodcházel. Že ostali si v Bayerně. Kámo, on může být v Bayernu totální legenda, teď on tam může zůstat celou kariéru, víš co? A no, ale na druhou stranu, víš, a on možná tě ztratil nějakou motivaci už v té Bundeslige. Jako je vlastně to... On tam má reálně 9 titulů. Já vím, jenomže, víš, já to beru i z toho pohledu, že ty když hraješ v Bayernu, tak tam si tě extrémním způsobem váží. Jo, to je fakt něco, že on tam, jemu je 27, on tam úplně v pohodě dalších 6 let může hrát. 7 klidně i. Víš, on tam, jemu bude 33, 34 a v Bayernu si ho budou vážit, v Bayernu mu dají tu důvěru a Bayern je přesně ten klub, kde chceš dohrávat kariéru, za mě osobně. Pokud si tam samozřejmě celou kariéru, nebo pokud jsem velkou část kariéry strávil, tak tam tě neodkopnu jako v Realu, v Barse nebo i v Chelsea. To není klub, který tě odkopne. Takže tak za mě... Tak se na vedení Bayernu, jaký tam jsou lidé. Právě, no, takže tihle lidi se jako váží, stejně tak Neuer, oni by ho teďka mohli odkopnout Neuera, mají prostě mladýho Nýbela, ale neudělají to, prodloužili mu naopak smlouvu. No a to právě je ten point, že on právě ještě podepsal smlouvu, je mu 34 tomu týpkovi, víš co, a neodkopnou ho, a to neznamená, že by byl špatný, ale je to takové, že když tam dáš Nýbla, tak máš na několik dalších let to vyřešený, jo. Víš co, ale v Bayernu prostě tohle nedělaj. A z mýho pohledu být Alabou, tak bych asi neodcházel. Na druhou stranu chápu i tu, že cítí tu šanci odejít jinam, ale jako já to beru takhle. Alaba, když někam teďka půjde, tak má 4 roky na vrcholový úrovni. Na top úrovni. Určitě. V top klubu. Protože jinde mu tolko akože času a takuto poziciu nedají prostě. V Bayerně kludně 33 a ještě možno bude hrát prvé husle. Právě, ale tohle nikde jinde mít jako nebude. Nebude. Takže teďka otázka, vybere si 4 roky, že chce zkusit něco jiného? A nebo prostě bude v Bayernu, kde klidně může hrát 7 let. Já osobně, kdybych byl v Bayernu už takovouhle dobu, je mu 27, je tam prakticky celou kariéru, jenom v Hoffenheimu byl chvilku, tak za mě je to, neodcházel bych, mně se líbí a nechtěl bych, aby úplně vymřelo to, že nějaký hráč je v klubu třeba celou kariéru. Pro mě je to třeba extrémně sympatický, líbí se mi to a doufám, že Alaba zůstane v Bayernu. Přál bych si ho podpis, je to takový jeden z hráčů, který bych se fakt přál, aby v tom Bayernu zůstal. Každopádně je to taká otázka dosť aktuálna, pretože fakt tá zmluva zatiaľ sa rieši sa, ale stále nepodpísala a čas sa kráti. Jo. Čiže určite dobrý point, vlastne... dobře vytáhnutý hráč 100%. No. Jo, čiže to boli 5 a ešte som tu mal, myslím, jedného, ale čakaj. Jo, a potom ešte mám tu aj 6. hráča, ktorý tiež bol taký, že hral druhé husle v Reale, prestúpil z Atletika, áno, Theo Hernández. Ktorý hraje brutálne v AC Miláno, ale každopádne bavíme sa zatiaľ iba o jednom roku. Ale to, aké výkony podáva v AC-čku, to je niečo neskutočné. A stále má iba 22 rokov, to je dosť podstatné povedať. To som chtiel říct, že je pořád hodne mladej, no. Ale bude odchádzať po roku z AC-čka, ako nečudoval by som sa, keby odišiel, ale na druhú stranu asi je to ešte moc skoro. A hraje tam výborne. Ja bych si tomu určite nebránil, v AC-čku nic pozitívneho nečeká. Proč by měl, víš, že on teďka odehrál třeba skvělou sezónu, ale podívej se, jaký má spoluhráče v AC-čku, co ho tam drží zůstat, on klidně další sezónu může hrát špatně a to nemusí být ani tolik jeho vina, ale spíš to, že nebude mít okolo sebe tak kvalitní spoluhráče, jo. Takže za mě, pokud bude mít šanci odejít do Chelsea, okamžitě bych šel. Už len to, že byl v jednom čase prostě nejlepší střelec klubu, tak to už dost hovorí o tom, že ako hrál, to je prostě crazy.
No a potom tu mám ještě opět aj stopérov vytiahnutých. No takhle, a ať ukončíme toho levýho beka, tak která by byla tvoje volba s ohledem cena výkonnost? Já by som šel asi, samozřejmě otázka, že koľko ještě investujem do toho stopera, ale já jsem taky, že já by som šel do toho Chilwella. Samozřejmě, ak by požadoval Leicester nějaké ukrutné pálky, prostě, že 70, alebo aké, víš, prostě štýlom Maguire'a. Za mě bude stát 60, za mě bude stát 60, klidně se to může vyšplhat, no asi ne navíc, 60, za mě bude stát 60. Je to hrozná raketa, ale je mladý, je Angličan, ale Leicester nepotřebuje prodávat, bude hrát Ligu mistrů, důležitý říct, takže za mě 60 úplně absolutně jakože adekvátní momentální. A to, že ani ty 60 nemusí být taky, že ho Leicester pustí, to je jako dost podstatné povedať. Jo. Protože Leicester, proč by ho predával? Víme, že Leicester nepustí, prostě oni Mahrez zadržali po titule ještě 2 roky, Mahrez mali do Arsenálu a oni ho nepustili. Pamatuju. Prostě oni predali iba Kantého prvý rok. A koho ještě predali? Drinkwatera druhý rok. Druhý rok? A třetí rok Mahrez. Oni prostě to mají nastavené tak, že prodávají jenom, jednoho hráče. A nikto neodišel. Což teďka uvidíme, protože o Medizna bude enormní zájem. A ten bude stát určitě více k Chilwell. No to určitě ano. A zároveň Chilwell je odchovanec Leicesteru, pokud se nepletu. Je. Takže... Alebo tam šel hodně mladý. Teda si nesom jistý. Já myslím, že je odchovanec. Ale víš, a teďka budou se držet toho, že zase prodají jenom jednoho hráče? Že, a to by byl pravděpodobně ten Madison. No, asi ano. A nebo prodej... O tom, že ještě bude záujem o Tillemansa, bude záujem o Didiho. Ale ty nepůjdou. Hele, uvidíme za mě. Ono záleží, jestli se Leicester bude držet toho, že prodá fakt jenom jednoho hráče. Uvidíme. Každopádně, jak vyšli do nějakých astronomických čiastok, že by prostě... Tak by som do toho nešiel. Za mňa Dine na 4 roky za nejakých 38, dajme tomu do 40 mega, úplne top hráč. Jo. Co? A ešte aj ten Alaba, ak by bol lacnejší, vieš, tak to... Tyva, ja osobne ani neviem, jestli bych šiel do Alaby nebo do Dineho, no. Mne třeba Alaba... Nemôžu říct, že bych Alabu řadil mezi úplne... Jakože levý backy. On je výborný univerzál. Ale u něj ve finále ani nevíš, na jakém postu hraje nejlíp. Za mě je Alaba hráč do City, ak. Tak, do City by byl dokonalý. Do City by byl dokonalý do toho stylu právě, že může hrát to levýho beka, ale jak Guardiola má rád, tak by si zbíhal do středu. Tam by byl Alaba dokonalý. Ale do Chelsea, kde si... Nevím, jestli bych... Já možná bych i preferoval, kdyby byli za stejnou cenu, tak já bych možná stejně preferoval toho Dýněho. Na druhou stranu je overený Premier League. 2 roky, brutálne, čiže tam ideš možno na istotku, väčšiu. Je to možný, no. Nebo takhle, dejme tomu, hele, oba dva stojí 4, takhle, dáme si to takhle. Chilwell stojí 60, Alaba 40, Dýně 40. Pojďme dát od prvního do třetího místa, koho bys bral. Chilwell, Dýně, Alaba. Ok, mám to stejně. Ale, ako vravím, že napríklad keby mi tých 20 megách chyblo na stopéra a nemohol by som pritiahnuť stopéra, pretože som dal peniaze do Chilwella, tak by som uvažoval nad tým stopérom asi. Určite, určite. Lebo stopér je tiež dôležitá akože položka v Chelsea. No takhle, ok, hele, tak víš co, vynecháme toho levýho beka, půjdeme na stopéra, pretože ja pracuju s tým, že Chelsea má ešte 100 mega na tie přestupy. A za mne takhle, inak asi to řeknu. Ja osobne, když nad tím přemýšlím, tak já bych byl spíš pro Dýněho, který je levnější za 40, kvůli tomu, aby mohl přijít Koulibaly na stopera. Protože to je fakt pro mě číslo jedna, který ten podle mě by Chelsea brutálně pomohl, ale extrémně. A podle mě nesmysl, aby přišel Chilwell a ještě k tomu Koulibaly. To je unreal podle mě. Myslíš, že už to je unreal? Ty vole, nevím, kámo. Vem si, že Koulibaly bude stát 70 mega, možná i víc. To je prostě... 70 bude vzhľadom na vek asi odpovedajúcich. Je to možný, ale kámo, je to druhý nejlepší stoper na svete, víš co? Tak ako, bude stát, akože za mne pod 70 by to bylo hodne dobrý kauf. Určite. Takže tak. No a poďme na tých stoperov, ja si ešte pre istotu raz otvorím ten zoznam, či som niekoho ešte tam nevynechal. Z možných posíl.
hlavně z těch nižších mien, či tam někdo není taky zaujímavý. OK, už asi, OK, ještě tento je zaujímavý. A ďalej. Ďalej asi nikto, čiže môžem ísť z tých mien, ktoré som si vypísal. Mm-hmm. Prvé meno, ktoré tu máme, Koulibaly. To je asi meno, ktoré by Chelsea posunulo na úplne inú úroveň a už len keď sa pozrieš na tie posily. Werner, Ziyech, Koulibaly a ešte ten ľavý back, či už sa bavíme o Chilwellovi, Dinemu alebo Vitesovi, je to úplne jedno, tak ten tým s týmito štyrmi hráčmi nadobudne absolútne úplne iný rozmer. Úplne, to je tým, ktorý môže ísť na titul. Ano, akože úplne seriózne. Mm-hmm. Čiže Koulibaly nejakých, ako sme sa bavili, 70 mega, ale to máš hráča úplne top. To je proste spolu s Rudigrom není o čom. Yes, souhlas. Za mě jasná volba, ale můžeš přečíst i ty další jména, koho tam máš, ale za mě jako taky jasná jo. Volba. Další dvě jména jsou klasické, které vzpomínáme stále, Upamecano, Konate. OK. Tým se asi nějako nemusíme nějako extra asi vyjadrovat, prostě řešíme jich neustále, prostě to jsou dva top stopéry, po kterých by mal jíst asi každý klub, který potřebuje obrancu. Za mě určitě z pohledu Chelsea Upamecano, pokud by si měl jednoho vybrat. Za mě Konate do Chelsea by moc smysl nedával. Uh-huh. A proč? Skrz herní styl, Konate je za mě typ Rudigera. Jakože prostě víš co, velký silný stoper. Takže za mě spíš Upamecano, který je techničtější a má lepší rozehrávku. Uh-huh. Další jméno, které tu mám, je Jiménez z Atletika Madrid. Protože víme, že prostě Atletico možná nebude hrát ani Ligu majstrov. Dosada tam těch mien pretočilo v posledních rokoch. A vieme, že Jiménez v minulom roku bol vynikajúci, teraz bol myslím zranený, ale je to tiež top stoper, ktorý by podľa mňa mohol byť dosiahnutelný. Mm-hmm. A ďalšie meno, posledné, zo Sevie, jeden z najlepších stoperov tohto roku, Diego Carlos. Ale to je tiež taký, je aj dobrý na lopte, ale je tiež taká skala. Ale každopádne tu sa bavíme o takej variante, že za 35 mega a máš top hráča. A kolik mu je? 26, myslím, Diego Carlos. A jedna úspěšná sezóna, jo? Tak v tomto roku išiel vlastně do La Ligy a prostě jeden z nejlepších stoperů celé La Ligy, fakt. Já osobně bych se toho bál, já osobně bych do takového hráče nešel, který má jednu sezónu. Protože Chelsea fakt potřebuje top stopera a lídra hlavně, on potřebuje nejenom top stopera, ale lídra té celé defenzívy. Právě třeba Jiménez by dával smysl, ale za mě Jiménez bude stát stejný peníze jako Koulibaly. Jo, je to dost možné. Protože Jiménez je o 3 roky mladší, pokud se nepletu. Je to tak? Takže... Víš, takže on bude stát stejný peníze, takže já osobně bych šel ale radši do toho Koulibalyho, který je fakt totální lídr a šel bych zkrátka, radši bych šel do něj, no. A potom som ešte našiel jedno meno a to je také opäť klasické meno, ktoré sa spája už pravidelne s odchodom z klubu a je to Rubén Díaz z Benfiky. Osobne Benfiku nesledujem, ale je to takéto meno, ktoré proste už sa spájalo zo City a s každým. A vynikající stoper, ja ho teda znam jenom z repre, že na Portugalskou koukám pravidelne a to je výborný stoper. Jako technicky fakt akože hráč do top klubu, takže hodne si určite si ho tam dovedu predstaviť, 100%. Čiže to sú mená, každopádne, ak by sme nejaké zavesili cenovky, tak Koulibaly, Jiménez, dajme tomu tých 70, nie do tých 70, ale tých 70. Upamecano, Konate, tam ťažko povedať, ako bude Lipsko predávať. To je dosť možný, ale za mňa Upamecano taký bude stát kolem 60. Ale toto neviem, čo oni tam práve tiež nemajú nejakú výkupku práve, oni dvaja. Ne, ale Upamecano má smluvu už jenom na rok. Myslím. No počkaj, ja sa teda radši podívam. Buď na rok nebo na dva, já teďka nevím. Každopádně to, že to jsou top hráči, neznamená, že musí z Německa odcházet za brutálně velké prachy. Jo, ale kámo, je to Lipsko, že jo. Nebudou oni, kvůli tomu nebudou chtít prodávat za málo. No, má jenom do příští sezóny má jenom smlouvu. Což je hodně zajímavá varianta u Pomekáno v tom případě. A to se tam řešilo, on tam teďka jsme dávali i vyhlášení, nebo nevím, jestli jsme mi dávali vyhlášení, ale četl jsem někde vyhlášení právě z Lipska, že Upamecano má jenom dvě možnosti. Buď podepíše smlouvu
do měsíce, nebo v létě odejde z Lipska. Tak je ten odchod asi dost reálný. A vzhledem k tomu, že má smlouvu už jenom na rok, tak ta cena nebude třeba ani těch 60, že jo? Ta cena může být klidně 40. No. Že mu jedna... si vezmeš tu hranicu nějakých 100 mega, Upamecano za 40, Chilwell za 60 a splňáš to dokonale. No, jakože, ty vole, nevím, je to takový, že hodně, hodně bych na tom přemýšlel, jako Upamecano je pro mě fantastický obránce, vynikající stopér. A ten věk je úžasný, 21 let. To je úžasné. Plus k tomu Chilwellovi je taky tuším 22, 21. No, viac. Kolik je Chilwellovi? Není mu kámo moc víc. Nechcem teraz trepnout, ale myslím, že 22 je jakože... 23, ok, je mu 23, ok, o rok, no. Máš to? Ok, 23. 23. A potom si vedeme, máš tu Wernera, 25. Tammy Abraham, mladý. Mason Mount, mladý. Kovačič tiež není prostě mladý. Právě, oni mají... Oni mají jakože... Yes, oni mají jakože hodně mladý právě kádr. Hele... Hele, osobně tohle je pro mě obrovský rozmýšlení. Jestli bych šel do dvojice Koulibaly Digne, anebo Chilwell Upamecano. Jiná varianta pro mě ani neexistuje. Ale to je... Existuje, tohle... jak se bavíme o tom, že mají více prachov. OK, OK, dobře, ale jo, OK, ale to už by bylo za mě zbytečný šílený utrácení k ničemu. Nebo ne k ničemu, ale za mě jakože by to nebylo OK. Ty vole, sám jako nevím, jak bych se rozhodl. Tohle by pro mě fakt bylo to, že bych si teďka, kdybych měl, byl před tímhle rozhodnutím, tak se snažím nakontaktovat co nejvíc lidí, abych zjistil, jaký je Upamecano i člověk, víš, a šel s analytikama a totálně probral úplně specificky, jak chceme hrát, jak se ten hráč do toho hodí a šel do úplně největších detailů, protože tady fakt jako si nejsem úplně jistý, kterou bych variantu vzal, protože Koulibaly je 100% lepší, je to top stoper, no. Ale kámo, Upamecano je o 8 let mladší. O 8 let. A může být ještě lepší jako Koulibaly. Teoreticky jo, i když Koulibaly je top 2 na světě, jako o zas o tolik moc lepší nemůže být, ale teoreticky může být na stejný úrovni klidně. A v dlouhodobém horizontě a dá za něho strašně veľa prachu. Vezmi si, dajme tomu, dá za Upamecana 50 mega, ale on ti prostě reálně může hrát 12 roku. Právě. A ne... 50 mega na 12 roku. Právě, anebo prostě ho koupíš a on ti za 6 let odejde do Barcy, ale odejde za 120. No právě. Víš co. Takže... Hele, je to takový, že... Bez nějaký hlubší analýzy, protože tohle už nejsou věci, které si můžeš říct tady na podcastu, že děláme si, já to dělám úplně totálně bez přípravy, že vůbec ani se nekoukám na ty hráče nebo tak, že prostě bavíme se, že co nás napadne a jak tak nějak jakože prostě rovnou reagujeme na ty věci, ale na tohle by byla potřeba totálně hlubší analýza a fakt si sednout, zavřít se v kanceláři ty vole na 2 týdny, zjistit co nejvíc informací o obou hráčích, podívat se na to, jakým stylem chceme hrát a tohle může být jakože naprosto klíčový rozhodnutí, který z těch hráčů přijde. No. Ale takhle, jak to říkám jakože rovnou a když nad tím teďka přemýšlím, tak já osobně bych šel do dvojice Upamecano Chilwell. To fakt? Asi jo, já asi bych do toho šel skrz právě to, že... myslím si, že ten kádr Chelsea může dokázat hodně velký věci, obrovský věci. Je to mladý kádr a možná je to trošku na úkor toho, že to nebude teď hned, ale víš, když se na to podíváš, tak momentální Liverpool je asi nezastavitelný, i kdyby přišel ten Koulibaly. Ale za 2 roky to může být úplně jinak. A za 2 roky kádr Chelsea, a tím nechci říct, že teďka Chelsea bude v prdeli, to neznamená, že Upamecano by dělal chyby a tak dále, jenom prostě Koulibaly je top 2 na světě. A já to beru spíš z toho pohledu, že podle mě s těmahle posilama budou příští rok třetí Chelsea. Jo. Jo? Za mě, pokud se to si to sedne samozřejmě na hřišti a budou ty hráči předvádět taký výkon, jaký se očekávají, tak budou příští rok třetí. S tím, že ale budou mít
extrémně, ale extrémně mladý káder. Tam není nikdo, nikdo kromě Kanteho tam není, jakože kdo by se blížil 30. A Kante není v tom kádru ani zdaleka klíčovej, už teďka, vůbec. Kante je úplně... Můžeme bavit o Aspim, ale tam se asi těž ponuká skôr varianta s Jamesom. Jo, já počítám, já počítám, že Reece James bude příští rok v základu už. Mm. To je takovej můj jako odhad. Takže my se bavíme o tom, že tam by byl extrémně mladý kádr. Jakože Rudiger to má kolik? 25, 26? Kolik je Rudigerově? Tak nějako. No, takže to je asi nejstarší hráč vlastně v celém... Vlastně 27. V celý sestavě. No, 27, tak to je nejstarší hráč v celý sestavě. Vedle ní mladší Upamecano. Hele, já asi osobně bych šel do tohohle, protože snažím se na to koukat i z toho dlouhodobého hlediska a věřím, že tenhle tým Chelsea, pokud by je udrželi 5-6 let spolu, tak mají reální šanci vyhrát Ligu mistrů. Ještě s vhodným doplněním uprostřed hřiště během následujících 2 let mají šanci vyhrát takhle. Během následujících 3-4 let mají za mě šanci vyhrát Ligu mistrů, pokud dobře posílí ještě střed hřiště a přijde Upamecano s Chilwellem. Za mě ten tým má extrémní potenciál, jsou to mladí kluci a pokud se tam nebudou dít takový ty změny, že každý rok přijde jiný trenér a udrží si tam Lamparda, tak za mě to má obrovský potenciál a mně se to moc líbí hodně. A ještě nadážu na toho Koulibalyho, on bude vlastně v letě už 29, s tím, že je to prostě top hráč. Ale dokáže naplniť, dajme tomu, za tie 3 roky ten tým Chelsea, alebo za 2, ten potenciál, aby boli proste najlepší. A či Koulibaly o tie 2 roky, keď tí zvyšní hráči naplnia potenciál, vôbec ešte bude najlepší. Chápeš ma? Mm-hmm. No a to je práve dôvod, prečo som sa rozhodol pro Upamecano, pretože ty pokud sa podíváš na momentálny kádr Liverpoolu, tak je nechytatelný za mňa. City sú taky nechytatelný. Pro momentální Chelsea. Neříkám, že za rok to může být jinak. Ale právě ten point je, že Koulibaly je teď o momentálně nejlepší. A jeho peak bude další 3 roky. A to by mohl být trošku jakoby ten problém. No. Že prostě keď zvyšní hráči prostě budou rást, budou se zlepšovat, ale Koulibaly možno bude někde jakože konštantně rovno a potom už bude klesat. A vlastně všechno půjde hore a vlastně Koulibaly bude ten jediný článok dost důležitý, který bude klesat. Jo. A tam je to také, že pretne sa to niekde a dosiahneme úspech ešte aj s tým Koulibalym, alebo práve Koulibaly odíde tesne pred tým vrcholom celého týmu. To je práve to, čo ja sa bojím. Ja si myslím, že pro Koulibalyho sú 3 roky na vrcholu a ja typuju Chelsea, že bude top za 3 až 4 roky. Budou úplne na tom jakože totálnym vrcholu, akože klidne za mňa môžou. Ja si myslím, že do 4 let vyhrajú Premier League Chelsea. Pokud udrží tyhle hráče, tak do 4 let vyhrajou aspoň jednou Premier League. Nebo ne aspoň jednou, ale jednou. Tam sa môžeme baviť, že možno by už dosiahli úspech aj o 2 roky. Hej, že aj s Koulibalym. Len tam ide o to, že či sa to niekde pretne, alebo radšej idem do toho varianty, že kúpime mladého Upamecana, ktorému je 21, Rudiger má 27 a proste nejako Upamecano postupne s tým Rudigerom bude rásť. Pretože aby sme mali Rudigera s Koulibalym, sú rovnako starí, približne. A opäť sme tam dosiahli to, že vlastne odídu nám dvaja hráči a toto, čo stále opakujeme. Čiže ten Upamecano asi dáva väčší zmysel. A hlavne nejenom dva hráči, ale dva stopeři. To je dosť podstatný říct. To je stoperská dvojice, to znamená celý střed obrany. To je jeden z nejdůležitějších postů. To je vlastne asi nejhorší post, kde ti môžu zmizet oba hráči. Když ti zmizí dvě křídla, neřešíš. Prostě vyměníš. No ne, že neřešíš. Všude, vždycky to řešíš, ale střed obrany je takový nejdůležitější na komunikaci, nejdíl se tam sehráváš. Takže tam je nejhorší, když ti najednou odejdou oba dva. No. Čiže ten Upamecano dává smysl s tím, že vlastně možná by ještě samozřejmě nějakou chybu urobil, když je to zkušený hráč, ale je to stále mladý chlapec, Premier League je náročná liga. S tím, že možno by to neboli úspěchy hned na rok, možno ani o dva, ale o tři, proč ne? Souhlasím. Já osobně bych šel do toho. Ty to vidíš stejně? Čeho bys taky do dvojice Chilwell Upamecano? Já jsem teda zamyslel právě nad tým potenciálem toho týmu a jako to rastě, tak Koulibaly už má vlastně 29, já jsem myslel, že má 28, ale vlastně už můžu rátat jako 29-ročného hráča a ten potenciál Chelsea do 2 roků, či se naplní, těžko povedať. Hele, já taky, já jsem před podcastem byl rozhodnutý pro Koulibalyho,
ale v momentě, kdy jsem si vlastně uvědomil, že Upamecanovi končí smlouva a on reálně nepůjde víc jak za 40, to je blbost, že vyšel víc jak. On Upamecano klidně může jít za 35 milionů, úplně v pohodě. A Lipsko ho predá, lebo Lipsko robí to tím štýlom, že ona chce zarobit. Jo, oni chtějí Lipsko zarobit. Tam nebude držet do konce kontraktu, to prostě není. 100% ne, toto je na, tam je to, tam to jasně řečeno, on odejde. To znamená, že se může stát, že on bude stát 30, 35 jo. Max, víc jak 35 stát nebude prostě Upamecano. A to je naprosto dokonalý jako nákup, no. Ako, moja ponuka by bola za Upamecana prvá 30 miliónov a viac by som aj nedal. Mm-hmm. Ako dal by som viac, ale prvá ponuka by bola 30 mega. Jo. No proste viem, že to Lipsko ho chce predať. To nie je také, že oni tam budú držať na silu a kľudne odiť zadarmo. Oni to nechcú, lebo oni ho kúpili za nič a môžu na ňom vydelať 40-30 mega. A oni to urobia. Určite, určite. Je to tak. No a to sme sa nejako rozkecali o tých stopéroch, ľavých bekov, zhodli sme sa teda asi na tej dvojici Chilwell Upamecano. Mm-hmm. Asi na nej. Inak, čo sa týka zostavy, tak tam by sme sa ešte mohli vrátiť, že ako by vlastne Chelsea mohla hrať s jednak s novými posilami, ktoré nemusíme akože menovať, môžeme už teraz, keď sme ich nejako definovali, ale ako to poskladať tak, aby to bolo možno pre Chelsea najlepšie. Ja tu mám takú jednu formáciu, ktorú som si urobil. Samozrejme, keď sme bavili, ľavý bek posila, stoper posila vedľa Rudigra, pravý bek James, stred pola, tam vieme mixovať tú trojicu hráčov, Kante, Jorginho, Kovačič. Ale hlavne o tej ofenzívnej štvorici by som sa pobavil. Ja som popravde dal prvú formáciu takúto, s ktorou možno aj sám Lampard nastúpi do ďalšej sezóny. A je to zostava, v ktorej hraje aj Werner, aj Abraham. S tým, že vlastne Werner z ľavého krídla, Abraham na hrote a Ziyech napravo. Mm-hmm. To je za mňa taká formácia, ktorá... No a jaká je tá sestava teda? Tak řekni celú sestavu. Prebehla mi tu mamka, nemám čo na to povedať. Ok, tak mám první? Jo, poď. OK. Hele, za mě v rance Kepa, pravý back James, uprostřed obrany Upamecano s Rudigrem, vlevo Chilwell, defenzivní záloha asi Jorginho Kovačič. Asi jo, Jorginho Kovačič. Nebo takhle, Jorginho na šestce, Kovačič vlevo, Mount vpravo. Proč Kovačič vlevo, tak se k tomu ještě dostanu. Případně Kante vlevo a Kovačič vpravo. Je to takové, že tu Jorginho jako šestka jasnej, ale točil bych tam trojici Kovačič, Kante, Mount na dvou pozicích. To znamená, že bych hrál 4-3-3. Levý křídlo Werner, pravý křídlo Ziyech a v útoku Abraham. A proto i dávám na toho levýho středního záložníka, jsem říkal, v momentě, kdy bude hrát Mount, tak levý střední záložník Kovačič, protože je defenzivnější a na levým křídle bude Werner a bude potřebovat, prostě on bude mít určitě ofenzivnější úkoly, takže bude potřebovat nějaký cover. V momentě, kdy bude hrát Kante, tak levý střed zálohy Kante a Kovačič vpravo, aby právě zase tentokrát Kante je defenzivně lepší, tak aby Kante mohl bránit tu stranu za Reece Jamese. Teda sorry, za Reece Jamese, co melu, za Wernera. Zješ. OK, Werner. Bránil by si tak jako já prostě v dvojbloku 4-4-2? Mhm, a nepřemýšlel jsem nad tím, ale určitě jo. S tím, že vlastně Werner a Abraham by ostávali jakože na hrotě? Jasně, určitě. Já to beriem jakože takovou variantu, která je asi nejideálnější. Jo, určitě. Už tam je ten Mount, alebo Zije, že by museli trochu více bránit. Určitě za mě, 100%. Mhm. Dává to smysl. A potom druhá varianta, kterou bych měl, tak vlastně obrana se zálohou stejná, jenom s tím rozdílem, že v záloze by byl jenom Jorginho Kovačič. A vlastně vlevo Werner, v útoku Abraham, vpravo Ziyech a na podhrotu ještě je tam možnost, samozřejmě Mount, což by bylo to stejný, ale spíš napadla mě možnost Pulisiče, který osobně v Dortmundu, když hrál, tak mě se líbil vždycky víc
na podhrotu, než na křídle. Pro mě Pulisic ani není křídlo. Já to jsem to řekl od začátku toho přestupu. Potvrdilo se to, on tam prostě nehraje dobře na tom křídle. On je pomalej na to křídlo. Není to prostě křídlo. Není to hráč, který si veme míč a obejde ti protihráče. To prostě není ten typ. Klasicky se mnou všichni hádali, když tam přestupoval. Teď už by lidi mohli souhlasit s tím. A myslíš, že existuje šanca, že by například Chelsea nekupila levého beka? Mhm. Ostali by prostě Emerson, Alonso a aby Chelsea prepla vlastně na troch stopérov, s tým, že vlastně Aspi by hral jedného stopéra, Rudiger s posilou ďalších dvoch a s tým, aby vlastně napríklad ľavého wingbacka hral Alonso, s tým, že vlastne Werner by bol útočník s Abrahamom a na podrote by bol Ziyech alebo Mount, vlastne také 3-4-1-2. Jo, možno to určite. Lebo akože mne to napadlo s tým, že ak by Alonso ostal, vieme, aký je Alonso proste, čo týka wingbacka, tak je to fakt golový wingback. Proste brániť sa mu veľmi nechce, ale niečo si odbráni a má tam ešte stále toho jedného stopera za sebou. Čiže ja som ešte uvažoval na takovouto variantu, že nepríde ľavý bek, príde iba stoper a vlastne prepneme do 3-4-1-2. Stred pola máme tam Kantého, on to odmaká, na potro dáme Ziyecha, čo je vlastne možno aj jeho ideálnejšia pozícia, tá desiatka, a v útoku Werner Abraham. Mm-hmm. Proč ne? Určite. Hele, za mňa je ideál mít obie tyhle varianty a měnit je. Protože ty to můžeš jakoby měnit. Za mě v momentě, kdyby ten přišel levej back, tak by ideální varianta byla s Aspim na levém backu. Že by byl Aspi a... Trojice stopérov? Ne, takhle. Ne, počkej, nech to. Aspi, Rudiger, Upamecano, James ve čtyřčlenné obraně a potom ta záloha a útok, jak jsem řekl. A pokud by byla tříčlenná obrana, tak samozřejmě vlevo Alonso na wingbackovi, stopeři Rudiger, Upamecano, Aspi. Tentokrát Aspi samozřejmě na pravý straně a vpravo James. Jenom jsem tím chtěl doplnit, že levýho beka bych nelepil Emersonem ani Alonzem ve čtyřčlenné obraně, ale dával bych tam Aspiho, ale na wingbacky určitě Aspi na stoperovi. Jo, už jsem to pochopil, ale stále toho Werdena dáme k tomu Abrahamovi, ale čo ak Lampard prostě si povie, že Werner je útočník, Abraham sedí. Koho potom na ľavé krídlo? OK, zazdáme Ziyecha na pravé a na ľavé sa nám vlastne ponúka teraz varianta v podobe Odoja. Máme tam ešte Pulisiča a koho som ešte zabudol? Nikoho, teoreticky Mount. On tam hrál na tom křídle, no. Teoreticky Mount a nejako rátame s tým, že Willian s Pedrom asi odídu. To je právě to, že Chelsea by chybělo to jedno křídlo v momentě, kdy asi, já osobně nevím, prostě střídat on dvojici Odoj Pulisic. Asi jiná varianta moc nie je, no. Jako já osobně, hele, záleží, já bych tam asi zkusil jednoho z nich, pokud se za půl roku nechytí, tak na druhou polovinu sezóny Mounta, který ti sice nedá tu šířku, ale nabídne ti aspoň trošku něco jiného, jakože uprostřed hřiště. Ale na druhou stranu, keby si mal Mounta s Ziyechom, tak potřebuješ aj těch kvalitních backů, kteří tam budou tú ofenzívu podporovať a s tým, ak by tam bol Aspi, tak on ti tam tie šprinty dávať nebude. A proč Aspi? Čak tam je Reece James. Jo, Reece James napravo, ale akože rátam s variantou, že proste na ľavo nepríde nikto. Jo, takhle. OK. No jasný, no. To je problém. To by už bol trochu prúser. Vieš, že má on na ľavo, zdieš napravo a ešte nemáš ľavého beka. No tak to by bol 100% problém, že jo. Jako to je jasný. A to už ideme asi až moc, už špekulujeme. A... Jo. Každopádne zhodneme sa, že najlepší variant bude asi s Wernerom a Abrahamom spolu. Jako v sestavě spolu. Jo. Jo, to jo. Za mě fakt ideál toho, těch dvou formací. 4-3-3 a 3-4-1-2. 1-2. Mít tyhle dvě formace, můžeš měnit, za mě je to ideál. S tím jenom, určitě, že bychom se osekali o to, že by neodešel Alonso, ale odešel by Emerson vlastně. Jo. Alonso by musel ostat, to by bylo asi i rozhodující. Určitě. Na tu formaci ze třema určitě, no. Takže tak? A to je asi všechno, co máme. Asi jo, já si myslím, jako, že na to, že jsme tady byli ve dvou, jsme probrali Chelsea dost detailně. Mají to zajímavě rozjetý, uvidíme, koho ještě koupí.
A tak no. Také ty přestupy asi jsou docela zajímavý. Napište nám do komentářů, jak vás baví tyhle přestupy. A my vždycky, když je to ofiko, někdo nám psali v komentářích, proč neřešíte Wernera, je to skoro hotový a tak dále. Hele, my jsme to ignorovali, protože nebyla žádná přímá řeč. A my jsme to sice měli v tématech, ale mě osobně prostě, pokud tam není přímá řeč, tak mě to nezajímá. Mě ty spekulace fakt nebaví. Já se nechci bavit o někom, kdo možná někam přijde, i když teďka tam nakonec přišel. Tak. Předtím bylo půl roku spekulací, že půjde Werner do Liverpoolu. Stalo se něco, nestalo se ani hovno, víš? Takže mě tohle jakože úplně moc nebaví. Hele, dokud tam není přímá řeč, tak mě to nezajímá. V momentě, kdy je tam přímá řeč, řeknu si, OK, řekl to někdo, aspoň někdo. To nemusí být ani někdo z klubu, stačí, aby to byl třeba nějaký bývalý fotbalista. Ale aspoň se máš čeho chytit nekopíruješ jenom prostě bulvární média, což mě jako osobně nebaví. Nejsem proti, když prostě něco se tam občas dá, ale nejsem toho úplně největší fanoušek, takže za mě takový vysvětlení, že to psalo víc lidí v komentářích, co jsem si všimnul. Jo. Takže máme všetko. Mhm. Můžeš to ukončit. Ukončuju to tak, že se mějte přesně tak, jak chcete. Pa.